No, čauko. Ahoj, slyšíme se dobře? Ano, ano, já to čujem. Já tebe ne, asi tě musím dát víc na hlas, ahoj. Ale v každém případě, já tě tady teda vítám, děkuju za to, že jsi přijal pozvání. Je to pro mě poprvé, tak uvidíme, snad to dopadne dobře. Jen tak pro informaci, mám tady nějakých jako zhruba tak ten skript, co tu mám, má asi 3 A4, tak uvidíme, kam to dojde. Těch lidí jako poslalo otázek celkem dost. Tak jsem to zkusil nějak jako rovnat do nějakých bloků, no a teoreticky vlastně můžeme rovnou začít, jestli nemáš nic proti. Možná, klidně, hej, ano. Jo? Proto, jak mám ještě kávičku, tak budu si pít. Jo, to, hele, pití je důležitý. Já mám taky sebou. Takže je to po československy, tak by to snad malo jít rychlejší, jak po anglicky. Já jsem si říkal, že to potěší. Já teda jen tak jako pro info, já mám v plánu k tomu časem anglický titulky přidělat, takže pak to bude když taky pro international komunitu, když to bude fungovat. Tak ale prosím tě, tak schválně, první otázka. Vlastně tobě první video s konceptem té hry, tehdy ještě vlastně pod názvem Tycoon Concept, vyšlo teda v dubnu, že v apríli 2017, a ukazuješ jim první 2 měsíce vývoje. Jestli to chápu dobře, ty na hře teda děláš od února 2017? Nebo ještě dřív? Hej, takto nějako, myslím, že jsem začal na té hře pracovat už dokonce od roku 2016, někdy konec 2016. Wow. A to bylo tak, že něco jsem teda spravil, hej, pamätám se, prvou věc, kterou jsem robil, byly cesty. Něco jsem spravil asi nějaké 2-3 týdny, jsem na tom pracoval a potom jsem se vrátil vlastně ještě tomu Air Mission Hind. Tam som potreboval vlastne dokončiť nejaké veci, hej. A to bolo preto, som na tom začal pracovať, lebo som požičal jedným kamarátom, ktorí majú firmu, takisto tu v Košiciach, moje dev kity na Xbox. Tým pádom som nemal čo robiť, tak som si povedal, OK, aspoň začnem aspoň robiť na tom projekte. No a niekedy asi v tom, teda februári, som už mal niečo také, čo som si povedal, že by som to chcel ukázať, že ono to je také tak nedočkavý, že proste niečo som spravil a chceš to ukázať svetu, ale tak nemohol som to ešte akože nazvať, že čo to je, ale akože tak som len akože dal také niekoľko videí, že OK, robím na nejaké strategii. Jak je to bylo pěkný, asi pomoci, jsem snad možná i nějaký takový jako zaznamenal, nebo mi to někdo ukázal, tak jsem říkal, hele, to vypadá dobře. Já jsem si právě vzpomněl i na jednu věc a tam zaznělo vlastně v tom videu, jakože I hate grids, jakože ty jsi na tom dělal sám, že od začátku, to byl prostě takový volnočasový projekt, jsem pochopil. No, volnočasový projekt, já jsem vlastně aj ten Air Mission Hind jsem robil sám. Takže tam taky nikdo nebyl teda. Hej, ono to vlastně tak je, že když si zobereš, že ten akože 3D engine, na ktorom ta hra beží, tak ten se začal robiť někdy v roku 2012, hej. Čiže tam jsem robil ten 3D engine, robil jsem potom na zakázku viac menej na jedné hre, Flying Tigers, ona je na Steam. Ale ja som si zrobil ten sam engine, dal som sa dokúpiť typkom, on chcel akože robiť nejakú arkadové lietadla, s tými som mal akože skúsenosti z predošlých projektov, tak som teda povedal, že OK, teda pasovalo mi to do nejakého môjho takého väčšieho plánu vývojárskeho, tak som si povedal, OK, spáchám z ním nejaké lietadielka a potom skúsim robiť nejaké svoje projekty. No a už vlastne už vlastne keď som niekedy v 2014 alebo tak už som mal ten nápad, že OK, Soviet Republic, chcem to robiť, áno, ale chcel som teda ešte Air Mission Science akože spraviť, ktorý vlastne Jasný. mal byť taký jednoduchý projekt, ktorý ale bol celý môj. S tým som už akože s nikým akoby nespolupracoval, ten som robil celý akoby sám. Myslíš Hind nebo už Soviet Republic? Hind. Hind Byl taký taky, jo. projekt na 2 roky. Teď aj tam som si akoby otestoval, že ako tú hru dokončiť, ako tú hru vydať, možno nejaká spolupráca s nejakou komunitou a tak ďalej a tak ďalej. No a vlastne potom sa mi to podarilo ešte, to som vlastne sám robil, sám ako programátor, s tým, že som si len
Mal som jedného takého grafika, ktorý mi sem tam niečo spravil, také, čo sa nedal kúpiť, inak som všetko kupoval. Mm-hmm. Turbo Squidu a z takýchto vecí. Pekný. A vlastne som to vydal na Steam, na Xboxe. Na Steam to zarábal. Videl som vlastne, koľko zarábal ten tag. Na Indu zarobil vlastne toľko isto, čiže toľko, koľko som čakal. Celkom pekne tam zarobil vlastne Xbox. Mal som tým pádom nejaký akože kapitál na ten Soviet Republic, ktorý som začal robiť, teda plynule, ak sa končil ten Air Missions Hind, tak som začal robiť na tom Soviete. A vlastne tam som už aj mal nejaké peniažky, takže som si mohol kúpiť nejakú grafiku. Aj to som vlastne kupoval od moderov City Skyline. A potom som aj vlastne začal platiť grafika grafikov. A za hudbu som tiež veľa zaplatil, lebo to sa nedalo nejak kúpiť, alebo to treba urobiť na zákazku. Čiže... Jasne. Ještě napadá otázka k tomu Air Missions Hind, tu nemám připravenou, ale ta mě napadla teďka. Já jsem kdysi, byl asi 8 let, to znamená nějaký pozdní 90. tak jsem se setkal u Strady ještě na Windows na 95, tak existovala hra MI-24 Hind, MI-24 Hind, a bylo to taky, že se lítalo s tím samým vrtulníkem a lítalo se s nimi vojenský misi a v takovým primitivním engineu se lítalo. Tu hru znáš? Případně byla ti nějakou inspirací, nebo ne? To je jako, že to mal být jakýmže odkaz, ten Air Missions Hind, to je vlastně odkaz na tuto hru právě. Jo, tak. Mi to přišlo také, prostě tiež jsem tu hru poznal, tiež jsem to jakože drtil. A mi to prišlo akože fajn, lebo ja som vlastne hľadal nejaký námet, ktorý mi nebol tak graficky náročný. A mi to prišlo, že fajn, ty vole, víš, že sa dá spraviť celá hra. Len máš tam jednu helikopteru a celá hra. No tak vlastne s týmto som nejako, ako, toto som mal tak akože v pamäti. A ja som vlastne hľadal, že čo by také bolo najlepšie pre mňa robiť. A som si hovoril, že tak vlastne mám nejaký engine, ktorý je... lietadla, ale nechcel som robiť to isté, chcel som robiť niečo akože iné. Mm-hmm. Vrtulník bola jasná voľba, lebo všetko sa dalo použiť, len sa vlastne vymenila grafika, vymenilo sa nejaké ovládanie, nejaká fyzika. A bum, a akože vlastne všetko som vedel použiť, multiplayer, ako... Hezky. Takže to bolo akože z toho dôvodu som si povedal, okej, vyskúšame to rýchlo zbúchať a potom že teda pôjdem na ten Soviet Republic. No. Ktorého som sa akože obával a ktorého, že ako to bude teda fungovať, keď sa to spraví, videl som, že či to vlastne bude hrateľné vôbec. Jo, takže to bylo pro tebe úplně, úplně nová věc, že jo? A upřímně řečeno koukám, že jako, jak poslouchám, tak i mít něco jako vlastní herní studio je pro tebe nová věc v tenhle moment. Ano, tak to já jsem vlastně všetky predošlé projekty, které jsem akože robil, väčšinu som programoval sám. Potom akože v istom období som mal aj nejakých programátorov, keď som spolupracoval s jednou firmou, to bolo myslím, že na Air Conflict Pacificaries. Mm-hmm. Ale vlastne predtým projekty viac menej. A vlastne aj potom ten Air Missions Hind, aj ten Flying Tiger, potom sám programátor. A vlastne teraz, keď ten Soviet Republic som akože ten core nakodil sám, no a vlastne potom sa vlastne začal taký ten proces, kedy sa do firmy a vlastne toto, čo som robil ja, tak oni to robia. A vlastne môj cieľ je teraz urobiť to, že aby som, keby, že už v tom vývoji fakt nebol potrebný, to je akože môj cieľ, jasné, že akože budem ešte pracovať, ale vlastne snažím sa o nejaké... fakt, že by vlastne to išlo samo a vlastne celý ten tým bol sebestačný aj bezo mňa. Lebo to pre mňa aj bol inak dosť taký strach, že človek akože po dvoch, troch rokov už som fakt videl, že áno, ten projekt je super, akože, že to je fakt niečo, čo mi zmení život. A ja som mal normálny strach, že niečo sa mi stane a keby som bol jediný človek kompetentný, ktorý to vedel keby dokončiť. Jasný. Čiže teraz tak sa začalo najprv s programátormi. Vlastne teraz predtým to bolo tak, že aj ja som dokonca robil aj export všetkých objektov do hry. Teraz už aj vlastne tí grafici vzýšli vlastne z moderov, čiže toto už
rovno majú, rovno už bolo vychytané, ten export akože vedia rovno spraviť do hry. Teraz napríklad jeden taký nový kolega, on robí, on vlastne má byť akože game designer aj, tak on vlastne teraz robí na tretej kampani. Programátorov tiež vlastne mám dvoch zatiaľ, úplne stačí skovný, takže tam to už je do istej miery tiež ošefované, čiže snažím sa nejako akože teraz mať taký malý tím, ktorý proste nejako funguje a potom postupne nadhoro šírime. No, kolik vás vlastně teďka je teda ve studiu? V tom jádru případně nějaký externisti, pokud vím, tak nějaký moderisté taky jako do toho zapojili výrazně, třeba vím, že Robse a další dělají budovy do hry a tak. Kolik vás vlastně teda je? Už nejseš jeden? Oni to mám vlastně spočítané asi nějakých, keby jsem tak povedal, asi nějakých 6 to vychádza teraz. 6 ľudí, taký nejaký kor, ktorý, a to som vlastne ja, dvaja programátori, to sú traja. U nás vlastne v kancelárii, tu v Košiciach, je ešte jeden grafik, ktorý vlastne robí hlavne budovy. A potom je Robs, ktorý vlastne už nejaké 3 mesiace, či koľko pre nás vlastne pracuje, už akože full time kvázi. Ja, a ešte je jeden grafik z Čiech. A ten robí hlavne autička, Karel. Čiže to je taký, akože by som povedal, že core team momentálne. A ešte je Mišo, ktorý je niečo ako ten game designer, lomeno taký nejaký aj manažer. A on vlastne teraz skúša tú tretiu kampaň robiť a teda dúfam, že s ním budeme potom rátať do ďalšieho projektu, ktorý bude akože rôzne development veci potom pomáhať nám. Krem toho teraz sú zase nejaký, skrze Robsa mám oslovil akýbyže zase ďalších moderov, ktorí budú pracovať tiež na nejakých veciach s Robsom. A ešte okrem toho mám napríklad aj Tofa, ktorý rieši všelijaké také pomocné úlohy, buď čo sa týka prekladov, alebo rôzne Discord serveru, alebo aj do hry nejaké veci, keď treba vlastne niečo, akýby rendering veci. A Forzion, ktorý píše reporty, a ešte aj plno ľudí, ktorí tú hru akýbyže testujú, keď niečo, na niečom novom robíme. Hezky, ďakujem za odpoveď. Tak jako je dobrý, musím jako cenit, že si pamatuješ všechny ty jména a co kdo dělá. To je jako, je vidět, že to je jako tvoje společnost. Pořád. Hele, otázku první, co mám tady od diváka, Kuba Novák se ptá, jestli tebe a případně tým baví tolik let pracovat na jednom projektu, jestli už jako nemáte chuť na úplně jiný téma, jiný typ hry nebo obecně nějakou změnu. Víš čo, no, že jsem to povedal, ano. Je to už trošku moc, hej, to 17, koľko to vychádza, 7 rokov. Áno, už je to aspoň teda takto. Je to taká vďačná, ono celkovo v tomto projekte je úplne super, lebo stále robíš niečo iné. Vlastne, každý vlastne ten update vlastne pre kolegov, pre mňa bol, že nová hra, hej, lebo beží na keď porovnám Air Mission, hej, tak ono to tak funguje, že ty spravíš niečo, čo je zabava, hej, robíš ten nejaký systém, a hej, to tam to robíš a potom vlastne prichádza taká tá strašná časť vývoji hry a to je, že produkčná fáza, kedy robíš, napríklad potrebuješ robiť 3 kampane a robiť jednotlivé misie, akože to je fakt, toto nenávidím, akože na tom, proste, že máš už ten hotový systém a robíš len nejaký content. V tejto hre to je sandbox, čiže tam toto nie je, čiže asi aj preto tak dlho pri tom vydržali. A z mojej strany, hej, áno, asi ten nový projekt vlastne tým, že budeme vychádzať akože z toho Soviet Republic a z toho starého engine, nepredpokladám, že to bude nejaká akože obrovská zmena, ale vravím, ten práca na takom projekte je vlastne stále niečo iné, čiže toto nás asi tak drží pri živote. No ale potom ja už hry robím niečo vyše 20 rokov, čiže už je to také pre mňa tie hry, že akože ešte stále ma to baví, ale už cítim, že nebaví ma to tak ako napríklad 10 rokmi, ale 15 rokmi. Dobrý, ale když jsi zmínil ty data, tak vlastne my se blížíme, že jo, teďka
pro info, tak natáčíme to 24. února, tuhle část, tak to by se blíží konec první pětiletky od Early Accessu, že jo? Pokud si pamatuju dobře údaje z webu, tak 15. března 2019 vyšla hra do příbežného přístupu. Bude to datum nějak významný? Nebo já... Pre mňa je významné, lebo ja som to nazval tak dávno, že môj syn má vtedy narodeniny. Wow. A on akože presne vtedy sa narodil, keď som začal na tom Soviet Republic robiť. Máš dva paralelní projekty. Dva paralelní projekty, no teraz bude mať 7 rokov. Čiže, vieš čo, aj sme to chceli nejako, akože niekedy, ešte si pamätám, že okej, nejaké výročie, ale nejak nám to stále vyšlo nejako, nič sme nevydali v tom čase. A teraz vlastne bol pôvodný plán aj ešte tak pred rokom, že to vydať na to výročie, ako 1.0, mm-hmm. Ale nakoniec tým, že máme teraz publishera, a proste termínovo to tam nejako nesedí, trebalo tam nájsť nejaké akože voľné sloty, čiže to vydanie bude trošku neskôr. Čiže ani tak, ako je to len také asi, dáme tam nejaký report, ale nejaké akože pripomenutie, ale fakt ako je to 5 rokov, je to už pekné výročie. A už teda verím, že ďalšia pietiletka bude mimo Early Accessu. Tak to je. To vám taky přeju, i když nám hráčům to vlastně může být relativně jedno, že jo, my tu hru máme k dispozici celou a i souděl z recenzí, tak tam někdo tak vás lidi chválí za to, že kdyby takhle vypadal každý Early Access, tak ta herní scéna bude vypadat výrazně líp. Tak. Já nevím vlastně, jak dopadají ti ostatné Early Accessy, nic nehrám, že jo. Já taky toho moc nehraju, abych řekl, zapravdu za poslední rok jsem v podstatě strávil jenom na vaší hře a vůbec toho nelituju. Ale jako obecně, co tak člověk vnímá, když třeba jak vyšly teďka City Skylines 2, což je obrovský projekt, tak vím, že to schytilo strašný klepec od jako recenzí, že prostě třeba jako panelák nebo výšková budova, tak jak tam existuje jako jediná a jediný, co se na ní liší, tak jsou jako skiny ve smyslu toho, ne ani barva fasády, ale že prostě mají různý typy antén nahoře. Takže to město, když jako necháš vyvinout, tak vypadá jak nějaký early access jako něčeho a on přitom tvrdí, že to je jako v podstatě hratelná hra. To je, kdyby jsi vydal Sověty s jedním panelákem, jo? Že to tak... Jakože prostě to je jako nesrovnatelný, jasně, že oni na tom asi zapracujou, ale jakože pak prostě vidíš ty recenze, které jsou na ty Sověty a prostě jako chápeš. Jo? Nirasa se tady ptala a soudím podle věku Petra Adamčíka, že v komunismu nežil a jestli ano, tak byl malé dítě. Kde bere inspiraci pro tuhle hru a přesnější nastavení jejich řetězců, mechanik a logiky? No, v komunizme jsem žil len 4 roky a vlastně jsem len vyrastal v těch 90. rokoch, dá se povedať, čiže vešel inspiraciu len tak, jakože by som povedal z takého všeobecného rozhľadu asi len. Akože viem zhruba, ako to ten minulý režim nefungoval, teda lomítko nefungoval. A len tak proste všimám si okolo veci a asi len tak. Akurát som sa s jedným kamarátom bavil pár týždňov dozadu, že u nás v Košiciach máme vlastne mesto, ktoré bolo staré mesto a potom vlastne prišli komunisti a začali toto celé akože vlastne zväčšovať to mesto, lebo tu vznikla hlavne oceliari. Mm-hmm. A oni vlastne stále viacej a viacej ľudí tu prichádzalo. A to tak krásne vidno, ako v 60-tych rokoch zrazu no, robili sídliska, všetko bolo super naplánované, dostatok vlastne miesta medzi... Proste máš sídlisko a to bolo akože také prvé sídlisko, čo je v Košice, to je terasa, kde je vlastne že život v parku, hej. No. Pekne, nie na husto akože paneláky, pomedzi to park. Každý vlastne segment mal svoju jakoby svoje centrum obchodné, svoju škôlku, skúškou, aby tie deti nemuseli chodiť cez veľké cesty a tak ďalej, tak ďalej. No a potom keď si pozrieš to posledné sídlisko, tak to je úplne niečo iné, to je vlastne úplne nahusto paneláky, snažili sa šetriť, kde sa dá, hej, akože vlastne na tej infraštruktúre, na tých cestách. Čiže jo, tomu rozumím, já jako
tebou tady mluvím v momentě, kdy ten rozhovor nahrávám, tak jsem vlastně na největším sídlišti, který je v České republice. Že v Československu byla největší Petržalka, že jo? Já jsem na největším sídlišti, který zůstal v České republice, a to je jižní město v Praze, že jo? Vlastně nějakých odhadem 100 000 lidí, oficiálně tak 85 000. A tady to jako naštěstí vypadá víc podle toho projektu, byť samozřejmě už se to stavělo a dokončovalo ve fázi, kdy teda jako existovala primární snaha, že udělali se paneláky a pak nějak zbytek, a pak přišla revoluce a na zbytek tak nějak v půlce nebyl čas a suroviny a tak dál. Takže to mělo určité zpoždění, ale jako souhlasím s tím a konec konců třeba, nevím jestli znáš, ale český architekt Adam Gabrien, tak točil výborně, jako on točí o architektuře a tak natočil třeba i podcast jako pár dílů o sídlištích, tak jako můžu doporučit, kde to vlastně srovnává, on teda bere Bohnice primárně a tak dále. Přesně je to jako vidět, který sídliště jako jsou, byly s tímhle s tím, jako, že ještě ten originální architektonický nápad a který ne. Takže tvoje dětství sdílím. Přesně to, že děti můžou chodit jako mimo hlavní cesty a takový ty betonový mosty, co máš ve hře, tak těch bychom tady měli taky dost. V mém okolí jsem měl 4. Jako asi tak, že nevyrastal jsem sice v komunizme, ale v podstatě vlastně hned jako se skončil komunismus, tak já jsem byl těž na nějakom sídlisku a vlastně čo se týká jakože toho prostredia, tak vlastne len zmenil sa režim, hej, akože to prostredie nejako nezmenilo. Vypadalo dlouho stejne, no? Furt to boli tie isté sivé paneláky všade dookola a stromy boli akurát možno vyššie a to bolo všetko, je nič. Ono dneska to vypadá tak, jak to vypadat mělo, že jo? To taková byla idea, ne, že ty stromečky tady nebudou a ale že to bude zrostlý a dneska už to vypadá dobře, že jo, navíc s těma barvama, zateplením a tak dál. Hej, víš čo, no právě, že či to vypadá dobré, to nevím, lebo... Záleží na to, jak se to provede, ano, to je jako... No, no, lebo akože čet s výnimkám, některý to akože... Lebo podle mě ty paneláky, hej, teda si uvědomí, že vlastně oni navrhovali ich normálně ľudia z faku, ľudia, ktorí sú architekti. To, že nejaký panelák je blbý, že má proste nejakú blbú dispozíciu, alebo takto. To je spôsobené tým jednoducho, že oni dostali nakazané, že nejaké limity, lebo proste tie zdroje boli fakt akože obmedzené, hej, to akože ľudia o tom nevedia, ale určite tí architekti by nám vedeli rozprávať, že aké dostávali vlastne požiadavky na to a oni vlastne s tým museli pracovať a vytvoriť niečo, na čo sa dá akože ako tak pozerať a ja si myslím, že ako veľa tých panelákov je akože má to nejakú hlavu a petu a je to proste nejako aj farebne, aj nejako tak. No a potom teraz vlastne to tak funguje, že oni tu idú robiť zateplenie a teda asi sa zíde domová schôdza a si povie, že jo, tak dáme takú farbu a také, hej. A je tam vidět ta individualita, no, která tam jako původně nebyla a je to dost na škodu, že to vypadá jak vzorník vodovek. Se schválně zeptám na další otázku. To vlastně rozhodovalo, nebo ještě rozhoduje o tom, jaká mechanika vlastně ve hře byla nebo ne? Protože pokud si pamatuju, že tak většina z těch stávajících ve hře původně v plánu nebyla, že jo? A naopak, pokud si pamatuju dobře z toho trela, který jsem tam nenašel, tak teďka, když jsem hledal, tak vlastně některé ty plány se nakonec jako neuskutečnili, že to bylo jako škrtnutý, že do toho nejdem. Co bylo hlavní jako důvod? Je to takový súhra viacerých faktorov, že pomer cena výkon. To znamená, že keď nejaká mechanika nie je až taká náročná na implementáciu a priniesie akože veľa, tak sa išlo do toho. Keď naopak nejaká bolo, že OK, tak toto nemusí byť až také dobré, tak a je to vlastne náročné spraviť, tak sa to akože škrtlo. A tiež tam možno aj veľa zohrá, ne veľa, ale do istej miery zohrávalo aj, že vlastne či nejaký z kolegov, programátorov to zmakne, hej, lebo môže byť, že nejaká mechanika, si povieme, že OK, je to veľa práce, ale on, tento konkrétny človek to vie spraviť, a spraví to a bude to fungovať a momentálne nie je do čoho iného pichnúť, tak mohol sa aj takýmto smerom, že povedalo sa OK, akože je to veľa práce, ale on to zmakne. Ja. A bude to akože vlastne bude to fajn. Čiže tak nejako asi to je taký kľúč, ktorým sa rozhodovalo, že čo sa tam pridá, čo sa tam nepridá. Samozrejme, boli tam nejaké veci, ktoré musím povedať, že akýby joj, chcem to tam proste, keď to letadlo.
lebo aj tam museli sme prijať letadla a lode a takéto typy dopravy. Čo no ale mrzí, tak... třeba vrtulník Hint tam není. A prosím? A vrtulník Hint tam teda není, ale Hint. A čo ma začal tak akože mrzí, že čo tam akože... aj vlastne tam aj je taký problém nejako tam vymyslieť tú mechaniku, alebo aby to tam nejako bolo to utekanie cez hranice a nejaké takéto toto represívne, že možno nejaké demonstrácie a takéto veci, toto má sa tak najviac toto je asi taká najväčšia vec, ktorá tam nie je a ktorú by som si tam prial, ale proste nejako sa to akoby že nestihlo, hej. Ja. A možno zase na druhej strane by to už nebol taký nejaký prínos do tej hry. Ale těžko říct, to samozřejmě záleží i na vás a na tom, jak by to bylo provedený. Ona spousta dobrých nápadů, že jo, to znám i z jiných her, spousta nápadů může být jako skvělá a provedení strašný a pak ten efekt je daleko jiný než nějaký jako jednoduchý nápad a vlastně zjistí, že to je strašně geniální. Já tady mám právě logicky, tak ty teďka jsou minisekci, pár otázek vlastně o tom, že lidi se nutně ptali samozřejmě na to, proč tam tohle není a bude tam tohle a tak dál. Nebo co si o tom myslíš, jestli by to nešlo, tak jsem si říkal, právě takhle zkompiluju do takových pár bodů. Jakože, co si o těch mechanikách myslíš, nebo tohle, to, takže třeba jako jedna z nich je krematorium a hřbitov, že jo, prostě, nebo obecně jako seniori a tak dál. Takže prostě lidi pracují do té doby, dokud neumřou. A... že by to... Jakože, věděl bych si to představit, jakože nějaký taky len grafický doplnok, že možno, že byla nějaká budovka, jakože... nejaká budovka, kde ti budú pribúdať hroby, hej? No, jasne. Ono na druhou stranu by bolo potreba je trochu recyklovať, že by měli jenom nejakou životnosť, tak ako konec koncov v reálu, že jo? By si to mohol nastavovať, že koľko akože hrobové miesto. A pak by lidi neumírali třeba. Ne, já jsem si vzpomněl na to, že tam mi nesměl vzniknout ten problém, který existoval ve starém SimCity, že jo, třeba já si pamatuju SimCity 4, kde prostě si odpad mohl navozit na skládku, ale skládka se logicky nedala zdemolovat, že jo. Dokud si jako nevyvozil někam, takže pak to řešila hromada recyklačních center a spaloven, odkud si to zase z té skládky vozil zpátky, protože jinak, jinak by ti hrozilo, že ti postupně skládka zaroste celou mapu a mapa bude nepoužitelná. A nebo samozřejmě si ty odpadky mohl jako exportovat tam, že jo, to byla jako další možnost. Ale že jo, ten hřbitov by měl samozřejmě podobnou tendenci, zvlášť když lidi, to teďka jsme testovali a jsem v průběhu testování, tak jako... jak dlouho ty lidi žijou, jak ono, jak ta životnost není moc velká a není to rozhodně desítky herních let, že jo. Takže by ten hřbitov musel mít nějakou jako expiraci těch hrobů. Tam išlo vlastně o to, že ty lidi by nemohli, bylo by to jakože blbé, keby, že musíš hrát a vlastně takto je to také více živé, hej, že ty začneš hrát a vlastně behom roka, dvoch ti môžu vlastně všichni umrieť. Mm-hmm. Alebo zase se nějako rozraz, keby to bylo fakt jakože na... Hej, lebo musíme brať akože ohľad aj na to, že vlastne veľa hráčov to hrá desiatky herných rokov, ale veľa hráčov to maximálne zahrá na 10 rokov. Hej. Jasne. Sme chceli, že by sme akože tí ľudia vedeli aj nejako namnožiť. Nový narodiť a umrieť a tak ďalej. Čiže človek reálne žije nejaké 2 roky herné, bo koľko to vychádza. No, bo ja som zistil, že ty to máš nakódovaný, to by klidně jako odpověz. My jsme to jako testovali, já jsem zjistil, že třeba vězni žijou výrazně jako kratší dobu v poměru jako ke kalendáři než pracovníci. Prostě protože, no jako, že jako vězni žijou jako výrazně kratší dobu, klasický vězeň, když ho nevozíš do práce, tak žije výrazně kratší dobu, než žije jako klasický člověk. Jako když ti chodí do práce. Prostě protože ono to je nějak, tam jsem koukal, že nějaký timeout na ten cyklus, že prostě člověk se stárne za každých, já nevím, 6-7 pracovních dnů o jeden rok. A jakož tě vězňů běží týdny rychlejš, tak vlastně jako... Ale to je potom vlastně i náhoda, tam jsou všechny další mechaniky, které robí to, že jakoby... Může se stát, že vlastně nějaký člověk přijde do práce a on z té práce ostane dlhšie kvůli tomu, že je dlhšie do něj cesta a takéto věci, čiže tento člověk může dlhšie žít potom jako jiný člověk a nemusí to tam být úplně přesné u každého, hej, čiže je to tam také přibližně, no. Mě tohle to jako vždycky strašně bavilo, protože to jako zkoumat tu hru, protože pak se do toho někdo ponoří a zjistí, jak se to vlastně tvořili a je to jako strašně, to jako velká legrace.
Právě jako člověk kouká vlastně, jaký ten black box, že nám dal hru a teďka jako se to sledujem. Jedna právě z věcí, to je to, o čem jsem mluvil, tak jsem do toho dal, to je uživatelka Perpling Cat. Tak jsem ptala, jakože kdy bude železná opona na hranicích, nějaká zeď, aby občani tolik neutíkali, že jo. Plus právě něco jako pohraniční stráž, lidová armáda, aby ten socialismus byl pěkně kompletní, protože rozkaz měl jasně, nesmí projet za žádnou cenu. Ano, ano, no to je právě, co jsme se bavili, no nevím, či to někdy jakože bude, uvidíme možno, že jako nějaké DLCčko alebo tak, ale nevím, asi skôr nie, asi to prostě ostane taká věc, že to tam asi nebude a natiež ma to mrzí. Tak ale aspoň nějaký plot věžima, ne? Hej, tak se tvárme tak, že vlastně aký plot, žiadny plot nebol, že všetci mohli odísť kľudne, ale nikto neodišiel. Ne, ale hele, jako mezi náma přesvědčit Robse o tom, aby jednu takzvaně bránu pro pěší prostě udělal v podobě strážní věže, pak tam můžete přidat jako jeden model plotu, který bude vyšší a bude mít ten ostnatý drát a lidi si tu, víš co, tu železnou oponu si pak můžeme natáhnout už sami, ne? No len problém je toto, že jakoby, vieš to, potom celou hranicu musíš urobiť akože ten plot a možno by to akože mohlo byť nejako, že... Ale vlastne máš tam tie hraničné priechody, tie by si dajme tomu nejako mohol upgradovať na nejaký akože proste, že nepriepustný bod alebo niečo také. A po prípade by si pred ním mohol dať nejakú tú bránu. Hmm? A inak by si mohol akože natiahnuť proste plot, ale to by si zase musel natiahnuť okolo celé hranice. Ne, já to myslím jako dekoraci, že jo? Já jsem to jako, ne, že by to musel mít dutě vliv na herní mechaniku, ale jako, aby to šlo. To bylo jako... Ako máš ten plot, je tam vlastně, to je berlínský mur, ten betonový plot by mal být, že kludně si to tam možná. Já jsem to udělal, protože byli nějaký vyhlídkový, já jsem to kdysi udělal jedno, že byly nějaký vyhlídkový věže na workshopu právě, takový jako dřevěný, tak jsem natáh i zeď a mezi to pak jako tohle a mezi to další a to vypadalo to celé hezky. Otázka další vlastně jako právě jako na tu mechaniku, no poslední, ale ta padnout musela, protože s tím taky potravujeme už strašně dlouho. A já jsem to vlastně od tebe nikdy neslyšel, co napřímo, a to je jako, že lidi řeší vylepšený celnice nebo provoz na celnicích a tak dál. Vím, že svýho času zaznívaly nějaký hlasy, že uvažujete o tom, že se to jako zlepší. My zase jako čím dál víc hráčů nás to jako baví tím, že hele, jako je sranda, že tě to jako nutí něco jako dělat a zase to simuluje ty kolony na hranicích a tak dál. Na to máš názor jako jaký vlastně, jako pozice k tomuhle? Takže to přesně simuluje ty kolony na hranicích a prostě keď jakoby to hráš a máš tam takú veľkú dopravu, že tá celnica by ti, hej, lebo mne to príde také k čítovanie, ja proste, ja viem, áno, teraz by sa vlastne tie celnice dali urobiť ako proste, že by tam bola väčšia priepustnosť, ale mi to tak príde, akože sa to tak akýby simuluje tá, tak ako vravíš, kolóny na hraniciach a rozmýšľaj potom o inom akože type dopravy, neviem, urobiť aspoň tú železnicu, alebo fakt potom asi musíš prejsť na lode, alebo tak, že asi keď to všetko vozíš na autách, vieš, proste tá nejaká veľká, je tiež tu napríklad železiarne, čo sú, tak majú proste vozia také veci ako koks a zo zahraničia proste vozia to na vlakoch, nevozia to na autách, tak potom urob, neposielaj tam toľko kamionov, ale urob tam proste nejakú prekladku, donies to nejakého skladu, tam to nalož na vlaky a ten pošle na hranicu. Asi mi to také príde, také zaujímavejšie, ale teraz, keď máme tie výskumy, tak možno ešte nejaký ten výskumik na nejakú akože novú takú priepustnejšiu colnicu by bolo možno aj celkom realistické spraviť. Jo, to je jedna z možností. Já vím, že tady to ty hranice schytávají kritiku primárně kvůli jedné věci, že to má nabralo takový dojem, že it's not a bug, it's a feature, že jo. Jakože původně to bylo, že prostě všechny budovy, se v každé budově pohybovalo jenom jedno auto a na těch hranicích, speciálně na těch největších, to momentálně znamená, že nejlepší propustnost na automobilovou dopravu mají střední hranice,
protože i na těch velkých málo kdy využiješ víc než 3 sloty a ty střední hranice, ty s tou jednou kolej, jsou výrazně menší a jdou kratší na vzdálenost, to znamená, je vlastně větší propustnost, že? Což taky testovalo jako víc lidí a je to jako pravda. A vlastně jakože je to takový, že někdo označuje potom, že to jako lenost developerů nebo že na to nemají jako čas, protože já si doky dokážu představit, že by se tam mohlo hýbat víc aut, ale ty časy nakládky nebo vykládky by se třeba prodloužily na dvojnásobek. Ono konec konců, pokud že jo, v té hře, tak jsou různé rychlosti nakládky různých materiálů a třeba jako sypký materiály jsou jako pěkný pain, že jo, tam jako nakládat. Tam jsi schopný, jako když budeš mít nějaký velký meky nákladní, tak jsi schopný jako tam mít 4 auta, co nakládají na jedno uhlí, když si tebou železo, když si vozíš do železárny, že jo. Jako... Takže jako spíš, to schytává tu kritiku, ne kvůli tomu, že to jako je záměr, ale kvůli tomu, že ta fronta se tvoří ze špatného důvodu. Hej, akože ano, tam toto priznávám, toto znie ako buk, hej, akože to, že veľká hranica má menšiu prípustnosť ako tá stredná, to už je zase na druhú stranu, to je už je buk, hej, to už priznávam, to už není feature, toto je bug. A tak je toho tako, to jak je to nakódovaný, že jo, to s tím, ano, jako, to s tím souvisí a... Proste, nie, že je to bug, je to, ano, lebo keď jedno auto sa môže pohybovať len v budove, a tým pádom, že tá budova je väčšia, tak je to tam potom akože horšie. Čiže dobre, no skúsime s tým ešte niečo urobiť, však máme teraz také obdobie, kedy vlastne sa teraz najbližší čas snažíme rôzne veci, hej, už teraz sa snažíme len proste tú hru tak jemne zlepšovať a nič nepokaziť. Jo, to je ako... Já jako tohleto chválím, protože to, co se teďka děje, konec konců už mám i ten interní test, tak ty věci, které vidím dřív, to speciálně ty jako různý typy nových budov, že jo, typu malá technická, velký to, že jo, velká chemička a spousta těch jako dalších, plus ty dekorace, různý brány a tak dál, tak to jsou jako z věci, které jsou prostě super a jako výrazně to jako quality of life zlepší. Nějaký typy jako kategorie, co se někdo na to ptal, tak k tomu se taky dostaneme v tom rozhovoru dál. Já mám ještě poslední otázku tady k týhletý, jako těch konceptech, k těm konceptech do hry a tak dál, kladění se teďka dostaneme potom. A to je vlastně taková zvídavá otázka, kdy ses vlastně rozhodl, že uděláš všechno pro to, aby šli přinést do hry Košice jako jednak jedný. Protože jako veškerý budovy, co v té hře jsou, tak jsou vlastně z Košic, jo? Hlavně ty unikátní, co se týká tvaru a tak dál. Tak neviem, nejako som asi len chcel dať podstup tým Košiciam a je to tam aj potom o tom, že vlastne tie Košice poznám fakt akože veľmi dobre a vedel som, že tak jasne, tu je taká budova, ktorá by sa dala použiť od toho, ale som potreboval, ok, nejaká nemocnica, ale nie ani veľmi malé. Áno, presne, táto viem, kde je a keby aj tam ide o to, že som vedel, keď som si povedal, ok, potrebujeme takú budovu, tak Košice je taká budova, viem presne kde, viem presne na čo slúži, čiže asi preto, no a keď vlastne bola nejaká budova, ktorá nebola v Košiciach, alebo respektíve tá budova nevyhovovala, tak sa urobila budova, ktorá bola inde. V Košice nie sú na hraniciach, tak napríklad hraničné príchody nie sú z Košic, ale napríklad tá najväčšia celnica, to je pri Košice, to som tiež vedel a hovorím si, to je veľká celnica, lebo je to pri veľkom meste. To bude taká, zvyšok vlastne sa hľadal. A takisto vlastne aj čo je televízia, rozhlas. To je aj v Košiciach, ale tie budovy nie sú také proste ikonické, alebo jak to povedať. Čiže... A je tam vlastne aj, sú tam aj nejaké budovy z Prahy, aj keď bolo, že metro, aj tu na Slovensku ani v Košicech nie je, tak to sa išlo do Prahy, alebo tá EŠTB, som nejako nevedel nájsť, lebo ono to sídlo vo všelijakých budovách starých, nemalo to vyslovenie postavené na ten účel, tak to sa tiež urobilo, myslím, že z Prahy tá budova. Je byla povedomá trošinku, no. Čiže takto rôzne, keď sa keby som hľadal primárne akože z Košic, alebo minimálne z Československa, ne? Mm-hmm. A myslím, že ani žiadna taká real budova nie je z inej krajiny,
Neviem, možno teraz ROPS, akože z Polska tam niečo asi je. A tak ROPS je schopný udělat jako výrazně budov, ale on taky není jediný. Já tohle to trochu ještě směřuju k druhé otázce, že jak moc velký problém je vlastně zařadit oficiálně do hry nějakou takhle architektonicky jakoby významnější budovu, typu jakože prostě známou, typu třeba Košická univerzita, plus jestli existuje šance, jestli do hry dostanou i jakoby jiný takový budovy třeba z jiných měst, že od toho bývalého Československa, co tomu případně brání, jestli to jsou nějaký práva nebo tak. Já narážím třeba na to, že je absolutně geniální je hotel na Ještědu, co tam je jako kombinovaná budova na workshopu. Jsou tam ty typické brutalistické stavby jako Transgas, je tam vysílač Kamzík, co je nad Bratislavou a další a tak dál. Možná jsem ti to i kdysi psal v nějakým mailu. Vlastně jako, ale že vím, že s těma budovama třeba bývá i v různých setupech a jiných věcech jako problém. Typicky třeba s Ještědem, ten byl v součástí expozice Království železnic v Praze, modelový kolejiště. Tam, že ho museli dokonce odstranit a nějak zakrýt, protože ty autoři se jako soudili vlastně s tím modelářem, který to udělal, že vlastně nemá jejich souhlas a chtěli za to jako neskutečný prachy, za to, že to tam někdo jako vystaví. Tak jestli vy v těch hrách nebo ohledně takových budov jako čelíte, nebo můžete čelit nějaký, že to řeknu, jako kritice nebo copyright strikeům nebo něčemu takovému, nebo jestli je něco jiného, co tomu brání takovýhle budovy do té hry zahradit? V prvom rade áno, v realite je to tak, že vlastne tá budova je nejaké architektonické dielo, ktorého autor proste napríklad, keď máš, ja neviem, Eiffelová väža, to vlastne do hry, keby si robil hru v roku 1950, teoreticky, keby si to dokázal, tak by si vlastne to nemohol dať do hry bez súhlasu vlastníka toho dizajnu alebo podobne. A tým, že je tam nejako, že 70 rokov po smrti autora sa to stáva public domain, tak napríklad teraz už Eiffelovku kľudne si do hry môže dať. Že proste, že potom. Avšak, neviem kedy, v 2000 nainštalovali na Eiffelovú väžu svetla, nejaké proste, no proste svetla, ktoré vedia blikať a už Eiffelovka s tými svetlami už proste je, už nie je public domain, to už nemôžeš, hej. Ja. Čiže vlastne ono to nejako tak funguje a rovnaký princíp sa aplikuje aj na budovy. S tým rozdielom, že vlastne ja si tak myslím aj, či som sa vlastne rozprával s právnikmi, tak mi vlastne dali za pravdu, že v podstate tým, že to bol akýby iný režim, tak už vlastne dnes, že kto vlastne ten akože dizajn tej budovy je vlastne otázne, či sa ho vypátra. Takisto, keď tam bolo nejaké akože prípadne, že bol neviem, nejaký podnik, ktorý z toho vzýšiel, možno tam by musel byť v tej zmluve, akýbyže odkúpenia už explicitne, že sa nejak pomenutý nejak ten dizajn budovy a tak proste, aj keby si na to chcel vypýtať povolenie, tak akože držím palce to nejako zistiť a je možné, že aj polka tých budov by už vlastne bola aj tak public domain a vlastne všetko to bolo akýby štátne podniky. Môžeme si hovoriť, že vlastne to je vlastne akýby, že nás všetkých, tým, že to bol niekedy ako štátny podnik, nebol to žiadny podnikateľ, ktorý to vlastne dával urobiť a tak ďalej a tak ďalej. Takže my vlastne tie budovy používame, v podstate ich skopírujeme. Mm-hmm. Samozrejme je tu určité riziko, mohlo by sa stať, že by sa ozval nejaký akože vlastník toho, no, predložil nejaké akože zmluvy alebo nejaké papiery, že prešli tie práva na tú budovu na ňo. V tomto prípade sa to bude riešiť tak, že v podstate sa tá budova zatiaľ, buď sa dohodne s tým vlastníkom, alebo sa jednoducho tá budova z hry doberie preč, vlastne žijeme v online svete, jednoducho sa odstraní a pôjde sa ďalej sa nahradiť za nejakú generickú budovu. Mm-hmm. Že vlastne tam sa aj premýšľa o tom, že určite by som do hry nedával nejakú budovu, ktorá je proste novšia, je aj momentálne nejako komerčne využívaná.
A aj napríklad povedzme si tá budova televízie alebo budova rozhlasu, tiež som sa akože bál, no tak dali sme to do hry a vlastne sme sledovali, či nás to nebude dať to akože a nič. Ale naopak zavolali ma na rozhovor z tej televízie. A neptali sa a neprotestovali. Neprotestovali. Akože myslím, ako vrajím preto, lebo je to stále štátny podnik, a bolo to akože za minulého režimu. Proste ako, hej, a všetko tu sú, napríklad tá televízia, je to akýby, že štátny, aj momentálne je to štátny podnik a tam si je treba uvedomiť, že no predstav si, že sa niekto akože v RTV zobudí a teraz si povie, a ideme ich za to, akože proste prečo by si pridával prácu, veď prečo. Jasne. Akože, hej, proste tá hra nie je o tom, že nejako dehonestujeme tú inštitúciu alebo niečo také, ale skôr naopak, že im vzdávame poctu, hej, že keby sme vlastne boli nejaká hra, ja neviem, že fakt niečo akože propagácia niečoho zlého vyslovene, tak akože mohli by sme sa baviť, hej, no, ten socializmus, ale je to skôr také, ako som povedal, že satíra celá tá hra, hej, nie je to o tom, že je to nejako, a teraz rozprávame, že ten socík je super vec a že malo by sa to vrátiť, ale proste je to len nejaké, že dielo z obdobia, takisto aký film nejaký máš zo socializmu, tak to znamená, že autori teraz tematické zasadení. Áno, je to len proste presne zasadenie. A ľudia to tak berú a som rád. Jo, to je ako určite. Tak ja třeba, tak doufám, že třeba sa nejaký tyhle ty budovy ešte ty ako i významnější právě třeba se, já jsem si říkal, že to je strašná škoda o těch telekomunikacích nebo právě o tom Transgasu a těch dalších, právě třeba ten Kamzík, to jsou všechno věci, co právě v tom minulém režimu byly, vznikly, dneska už třeba některé z nich nejsou, obě dvě ty, co jsem jmenoval, prostě jak takzvaný Mordor, ty komunikace, tak i ten Transgas šli k zemi, je to strašná škoda, ale prostě proto nebylo využití a byly to státní instituce, tak právě jako jsem si říkal, že v té hře by bylo jako, by se to hodilo, ale i potom prostě, když člověk jede, tak to vidí, prostě, že hele, to znám, to je jako pěkný. Tak uvidíme, třeba se jako dostane. Ja som ešte chcel vlastne urobiť takú mapu, lebo tu v Košicech je asi nejaké 30-40 budov. Keď si prišiel do Košic, tak sa môžeš ísť popozerať. Akože... Jo, Soviet Republic Tour. No, dostávame si k tej časti druhý. Je práve taký, ako, chcem si kapitolku nazval ako ladění hry před vydáním a povídání. Sme sa už o tom ako trochu bavili. A no, ako otázku ja, teda první. A to je, akože, jak těžký je vlastne ako v téhle fázi něco změnit a opravit a nerozbít to, že jo? Jako třeba konkrétní příklad, pokud bys to chtěl ilustrovat, tak ty jsi říkal, že první věc, co jsi udělal, byly silnice. Tak jak těžké třeba by bylo nahradit silniční těleso jakoby 3D modelem, tak jak to mají jako koleje u vlaku, že jo? Že, jako, že ty silnice prostě lítají nad terénem, čtvrt metru nebo kolik prostě, a když jako jedeš tím autem z první perspektivy, což předpokládám, že vůbec nebyl původní záměr, tak to jako je poznat, že ešte tam akože tie silnice, čo je reálny problém, je akýbyže tá doprava a tie pruhy. Toto vlastne už kolega začal prerábať, ale robí to do druhého, do nového projektu. To je akože niečo, čo prerábame. Vlastne celková tá výstavba ciest, aby sa dali vlastne inak manažovať tie pruhy, rozširovať a tak ďalej a tak ďalej. Samotné to prevedenie a ako tiež by sa s tým možno dalo niečo ešte urobiť, ale je to také, že už mi to príde, akoby, že idem vylepšovať nejakú vec, ktorá je aj tak dosť zlá. Proste už akoby, čo spravíme, to spravíme s tými akože silnicami, tak asi z nich už nevyčieme. Proste mi to také príde, že chcelo by to komplexnú obnovu, aj aby si mody pre tie akože cesty mohol robiť, aj jak vravíš, aby vlastne tam bol nejaký 3D model možno, aj mosty, aby boli už úplne inak a tak ďalej, čiže... Jo, to nejako ja vnímam všechno, to si ako pamatujem, ja som do toho nechtiel ísť akoby tak moc do hloubky, ja som si schválne vybral tie silnice, pretože sú akoby nejstarší a proste proto, že sú akoby jenom 2D, akože...
jak třeba, jak moc jako je těžký prostě jenom třeba nahradit jako fakt ten model, bez jako funkcionality, bez pruhu, prostě jenom nahradit, aby jako byl ve 3Dčku, aby měl jako násep, aby to těleso prostě mělo nějakou jako tloušťku. Jo, jak třeba jako, co všechno tam hrozí, že to rozbije? Víš co, tak... Já neznám, neumím programovat, proto se jakoby na to ptám, je to jako mě zajímalo. Hej, ono to tam je trošku jakoby zložitější. Ono samotná ta, keby si chcel urobiť tie silnice tak, ako máš napríklad tie kolejnice, mm-hmm. tak teoreticky je to možné akože rýchlo aj spraviť. Je to jednoduché, proste máš teraz tam to 2D a urobiť proste, že nasyp, že 3D. Čo je tam potom komplikovanejšie, ja sa pamätám, že na začiatku som vlastne o tom uvažoval. Tam potom by to si musel prerobiť, lebo vlaky sú, keď si predstavíš ako nejaký roller coaster, hej, oni v podstate sú tam nejaké bodiky a oni sa rovno, tie vlaky sú akoby pripnuté na tú akoby, že jednu kolaj a oni idú. A keď si aj všimneš, tak je vlastne, čo je vlastne problém s cestami, oni sú teraz 2D, to znamená, že keď máš trošičku naklonený ten terén, tak akoby je to v pohode, proste ide, máš križovatku, ona celá tá križovatka je trošku naklonená, tie auta sú vlastne teraz, idú vlastne podľa terénu, mm-hmm. čiže oni sú akoby že priknuté tými kolesami na terén. Na terén? Keď si to urobiť akože 3D, tak vlastne najväčší problém sú akože križovatky, ako vlastne budeš, ako budeš vlastne, hej, vlastne keď by mali byť 3D, už by si asi chcel, aby keď tú cestu robíš na nejakom kopci, aby tam proste bol násyp. To znamená, že z jednej strany bude menší násyp, z druhej strany bude väčší násyp. No, keď si pozrieš na kolenice, tak oni sú celé zo štrku. Cesty už asi budeš chcieť, aby tam bola nejaká tráva. Už máš problém vlastne to, aby tá tráva presne sedela na ten terén. Keď urobíš, že bude mať rovnaký materiál ako terén, tam zase budeš mať problém s tým prechodom akože na ten asfalt, aby to nebolo moc ostré, tam to budeš si budeš nejak vyriešiť. Tiež keď budeš vlastne ťahať tú cestu popri vlastne pozdĺž akože svahu, akoby, tak budeš chcieť mať akože svah, proste tú cestu budeš chcieť mať akože rovno, a už teraz budeš mať problém, že už tie auta nebudú kolidovať v prípade tým terénom, že budú proste na tom teréne, ale už budú musieť byť na tom na tej ceste, čo zase bude oveľa, oveľa náročnejšie na výkon, lebo pikovanie na terén máme vyriešené úplne proste akože super ľahko a je to rýchle, kdežto pikovanie už proste na tú samotný model tej cesty bude oveľa zložitejší pravdepodobne. No a potom, keď v takom svahu budeš mať akože križovatku, ktorá by mala byť akože rovno. Jo, no, a svah jasne. Bude vlastne pod ňou šikmo a tá križovatka by mala byť rovno a z nej budeš ťať. Zase budeš mať problémy, že tam ten násyp bude moc veľký. No proste je s tým akože dosť veľa, problémov. A nie je to, asi by som povedal, že až také easy. A keď si všimneš aj vlastne pri vlakoch, je tam podobný problém, len vlaky majú tú výhodu, že jednak tie kolejnice sú malé. A keď si všimneš, niekedy vlastne ten násyp môže byť fakt dosť veľký a už tak to vyzerá divne. Hej, a vlastne kolejnice sa stále napájajú iba pod nejakým určitým takým malým uhlom, kdežto križovatku cesty môže napojiť aj vlastne na 90 stupňový uhol. A tým pádom v takom svahu taká križovatka už ti môže urobiť akože celkom akože také problémy, ktoré budeš musieť riešiť aj skrze to prichytávania to auto na tú cestu a bude to oveľa pomalšie a bude to meniť hodne veľa vecí, akože hodne. Takže jasný. Je to dosť komplikované. Tak ako, dík za priblížení, akože tohle to... Já myslím, že tohle to bude jako dobrý přiblížení toho, že vlastně jak jako všechno souvisí se vším, tak dík za tvůj pohled na to. Je tam jako, já tady jako třeba pár věcí, že právě jsem si všim shodou okolností při rešerši. Jsem koukal i na to, vrátím ještě jednou k tomu prvnímu videu z toho 2017, tak ty máš v tom Tycoon konceptu, jestli to ještě jmenovalo Tycoon koncept, tak vlastně je ten stávající železniční nebo i silniční jako hodně dlouhý portál toho tunelu.
A vím, že na to se lidi ptá, pár lidí ptalo, jestli by nešla i nějaká alternativní verze jako s kratším portálem. Že když si chceš dneska udělat jako podjezd pod nějakým náspem, dodatečně, aniž bys musel bourat to, co je nad tím a stavět most, tak to v podstatě nejde, protože ty dva portály jsou tak šíleně dlouhý, že buď to musíš udělat pod celým nádražím, jakože na šířku, já nevím, 80 metrů nebo 70, ale vlastně klasický podjezd jako neuděláš. Ještě tam dĺžka toho portálu je vlastně preto, aby si vlastně ten tunel mohl ťahať aj pod vlastně nie až takým strmým kopcom, hej. Mm-hmm. Vlastně, čím máš dlhší portál, tak tým vlastně ten svah, do ktorého ten tunel ideš urobiť, môže byť menej prudký, hej. A vlastně, keď som mal ten taký akože základný terén a keď si vlastně chcel urobiť vlastně tunel medzi dvoma prostě bodmi, a vlastně tam byl prostě taký normálně nie až taký prostě taký bežný kopec, tak až taký dlhý portál si to prostě vyžadovalo, aby keď auto vojde do toho tunela, aby vlastně nekolidovalo, aby vlastně nevyšlo, aby ho tým, ako keď vojde do toho tunela, aby ho potom nebolo vidieť. Čiže keby si mal akože kratší ten portál, tak potom by to vyžadovalo oveľa strmší akože kopec na vstup toho tunelu, hej. Čiže tam možno by sa to dalo nejak spraviť, že podľa toho, aký máš strmý akože ten kopec, tak podľa toho veľkosť toho portálu by sa dala akože meniť. To by sme napríklad mohli spraviť kľudne. To znamená, že ty keby si urobil tam v nejakom mieste akože strmší kopec, tak by ti tam akože pasol aj ten kompaktnejší portál. Jo, to já jsem právě tohle to dělal párkrát, jsem ve městě potřeboval udělat, usoudil, že potřebuji jako tramvajový podjezd pod tratí, abych se dostal na druhou stranu železničnímu depu, protože tramvaje, že jo, nejde spárovat v tramvajovém depu do dvou, jako do dvojíček, že jo, má to potřebuje železniční depo, takže jsem si jako dělal portál a právě jsem jako zjistil, že to je jako hodně, hodně na hraně, naštěstí jsem tam měl na tom asi 4 koleje, protože ono to jde, že jo, dneska ten strmý kopec uděláš v té hře, kdo z nás tu hru známe, tak že jo, ty prostě vemeš barák a plácneš jako do místa portálu, uděláš jako barákem a barákem si uděláš v podstatě kolmou stěnu a díky tomu jsi schopný i tu křižovatku mít relativně blízko, že ti to pak jako nevadí v tom městě a najednou pak zjistíš, že ten tunel je jako moc krátký, že vlastně speciálně na takovýhle místa jako do té hustší zástavby nebo do stísněných poměrů by se to samozřejmě hodilo. Chápu, že když máš úzký terén, tak naopak to jako potřebuješ, ale mít právě nějakou alternativu v tomhle tom, no. Takže to by možno šlo, to by možno mohli sa na to pozrieť. Jo. Systém na to urobiť na skratenie toho portálu. To je dobrý nápad. Jo. Mě tam třeba napadá ještě takové druhá věc, jsem vlastně na to týka narazil na to železniční depo, to tady mám taky připravený dokonce, tak je vlastně, jaký je třeba důvod toho, proč nejde vyměnit lokomotiva vlaku a musíš přesouvat ručně všechny vagóny za jinou lokomotivu, že to vlastně jako nemůžeš přidat lokomotivu do vlaku tu původní ubrat, protože ty, když za ní zatáhneš, tak vlastně nemůžeš sundat lokomotivu, ty přetáhneš celý vlak v tom depu. Což je teda taky něco, co je v té hře už od júna, od června 2017, co jsem koukal na video. Je to tím, že vlak je definovaný lokomotivou? Ano, ano, vlak je definovaný lokomotivou, čiže je nějaká lokomotiva, která toto a vlastně ale to je tiež také vec, no to by sme spraviť, že vlastne by ten vlak mohol byť definovaný aj prvým vagónom a hoci by nebola lokomotíva. To znamená, že keď tú lokomotívu akože bereš, akože preč, tak vlastne automaticky vlak prejde akože na ten prvý vagón. Akurát, že ho nebudeš môcť vypustiť. Aj. Celkom dobrá vec, na to by sme sa mohli pozrieť. Já jsem právě zkoušel to jako očurat takovým tím způsobem, že vemeš druhou lokomotivu, připojíš ji k tomu a pak tu první jako vemeš, nebo že by se jak prohodil, ale se tomu jako nechtělo. Ano, to pak člověk musel rozebrat a no to no. Samozřejmě, co se týká ladění, tak evergreen, strašný otázky a že se to řešilo jako už asi 50krát, včetně jako všech 4 rozhovorů, včetně tohodle, tak jsou samozřejmě to, co jsi říkal, odbočky z mostů a z tunelů. Tak se tady na to někdo ptá. Vím, že, a nechci tě jako do toho moc zabředávat, ale vím, že jste říkali, že to zkusíte, že jak by to dopadlo, ale že nic neslibujete. Podařilo se v tom něco, nebo ne, nebo zatím je to jako, že uvidíme? Zatím jsme neskušali. Ale hej, například už minule někdo vlastně písal, aj čo mě dost štve, je to, že ten tunel, most, jak máš most, tak vlastně on jde tak,
tak a tak. Prostě jakože by to chcelo nějakou, jakože jde zhora, nějakou jak sinusovku, na ano. To vlastně jde rovno a potom... Zaoblení vrcholových oblouků je ten termín, který ano, hledáš. Ano, toto jsme těž pozerali a to víš, ono by se to dalo spravit teoreticky, ale zase je to, bylo to, vyzerá to, že easy peasy, že v pohodě to bude, lenže nie je to moc v pohodě, je to jakože bude to tým pádom aj náročnejšie robiť tú kolíziu, aj to všetko možné s tým spojené a nebolo to úplne tak triviálne, hej, že sme sa zatiaľ na to vykašľali. Ale jako projektant železničních staveb s tebou naprosto souhlasím, triviální to není. To nejen kvůli kolizím. No, čiže no, aj tie akože križovatky na mostoch, tiež je to také, že fúha, fúha. Nič moc aj ako teoreticky je to možné, ale zatiaľ sa priznám, že sa k tomu ešte nejako nedostali, ale schválne, no. Jo, jen zajímalo, jako jestli byl nějaký postup nebo ne, já nechci nutit tady to jako obhajovat. Vím, jako já si pamatuju, proč to tak je, že to jako vysvětloval, že to s tím kód prostě původně vůbec nepočítal, takže. Ale jednat jako tím pádem to může být klidně jako na závěr. Uvidíme, jak se mu dostane Richard a to je, jakože on má takový trošku OCD svoje, tak bych jako si přál, by si přál pár věcí jako doladit. Jestli by šlo třeba udělat jako chytání k chodníku jako k silnicím, jako k cestám, aby se dalo jako udělat krásně chodník podél silnice, že? Jako zrovna tohle to je jedna z věcí, která je docela těžká, s tím souhlasím. Vlastně chceš len, aby ti, tak jak teraz máš paralelně, robíš cesty, jedna vedla druhé, alebo kolejnice, ano. Tak vlastně chodník, hej, že by... Aby se dokázal k tomu chytit. Hej, ako nie nejak funkčne napojiť, ale ani tak, ale on proste, aby sa dokázal cestou urobiť chodník. Jasne, a ideálne samozrejme, aby si dokázal takhle ako vylepšiť tú... Ono to takhle fungovalo vlastne v reálu na tých sídlištích, v obrázku je ako hodne. Vlastne, že ty máš ako silnici, ať už dvouproudovku nebo čtyřproudovku, a pak máš ako těsně vedlení třeba i široký chodník, když je to nejaká ako hlavní komunikace. Ja myslím, toto je akože napríklad ešte celkom taká pohode vec, čo by sa mala dať spraviť, si myslím, a to je celkom nejaké dva dní robotky, dní a pol možno, takže to si píšem tiež, to by to je celkom... Jo, to a ti to klidne pošlu potom, ty to nemusíš jako dělat poznámky. Jo, další věc, co se tady psal, tak je, jako, jestli by šla nějak jako i třeba manuálně zkrátit vzdálenost u silnic pro napojování, jo, pro přesnější křižovatky a pro přesnější křížení s chodníkama. Oni existují i dneska takový ty jako triky, že pomocí shiftu dneska jsi schopný si manuálně ten bod umístit a do místa, kde by normálně chodník nešel převíst, tak najednou jde. Ale taky, ale má to jakoby svoje mouchy, tak jestli by s tím jako něco šlo udělat. A třeba i za cenu nějakých jako... Ještě nevím, jako, jsem to dobře pochopil. Teda... No, že ty silnice mají dneska bod po nějak... Ty body napojovací, když máš to háčko, tak mají vlastně po nějaký jakoby vzdálenosti. A je jakoby docela těžký, pokud chceš mít jako křesně kolomu křižovatku při nájezdu od budovy, tak to dost často jakoby nejde, že to je plus minus posunutý jakoby do strany. Tak jestli jako by šlo udělat nějak jako buď to manuální definování umístění toho bodu, nebo nějak jako obecně třeba volitelně, lokálně zvýšit jakoby tu frekvenci těch bodů, aby se to dalo napojovat přesně jako na kolmo, zvlášť u složitějších křižovatek, nebo když máš nějaký průmyslový areál, tak by to jako no, tak to hraje. Víš čo, ano, rozumím, teraz je problém. Je to dost problematické aj zvyšovat frekvenci těch bodů, lebo to s tím všetko tam souvisí, lebo vlastně ty body jsou tam nastaveny nějaké limity, že na počet bodů, že napríklad nemôžeš, keď máš nejakú cestu a nemôžeš ju rozdeliť tak, že by tam ostal napríklad len jeden bodík, akože jasne. Cesty, alebo tak. A keby si to urobil, že sa tam nejaké nové body si mal, potom vznikli by ti nejaké grafické problémy a je to akože celkom také problematické s tým celým, čiže toto je skôr taká vec, áno, vyzerá to, že by to malo byť jednoduché, ale keď by sme do toho šahli, tak plno iných vecí sa pokazí. Jo, proto som říkal, ako třeba, že chodníky seš schopný napojiť ako výrazne častejš, tak a chodníky on si ako celkem chválí, tak práve jestli ako manuálne definovanie, že by si človek ako fakt pomocí, neviem, jestli cheat módu, ale proste, že by si vybral, ktorá z tých teček má byť tá správna, pretože pak ako
jako jestli to budeš mít 85 nebo 90 stupňů je jedno, jestli to je 75 nebo 90, tak už to jako je vidět víc, že jo. Ale ono vlastně by to tak málo fungovat, že ty cestu, tak ona si aj ty takisto pri tom chodníku si bereš, ktorý, akože, na ktorý bod sa môžeš napojiť, by to malo ísť, že na všetky sa vieš napojiť. Avšak sú tam nejaké limity, že nemôžeš ísť ku križovatke a takéto veci. Ja. Čiže ono by to malo ísť nejak s tým chodníkom úplne takisto. No. Ja. Len ten chodník môže dať možno bližšie do tej križovatky a tak. Možno tam je ten problém. Dobre. Uvidíme, dík za odpověď. Další tady ještě, co tam má, a to teda za to se přimlouvám, jestli by byla možnost změnit i po postavení stranu osvětlení chodníků a cest, jo, pomocí nějakého tlačítka. Že ty prostě dneska to postavíš, dost často se ty lampy staví ještě na místě, vlastně podle toho, jakým směrem byla tažená původní cesta, třeba typicky štěrková, když jsi nad tím nepřemýšlel, když nad tím dneska postavíš lampy, tak jsou občas na jedné, občas na druhé straně. Podle toho, jak vlastně byla stavěná ta původní a jak jsi to dával dohromady. Jestli by šlo nějak prostě udělat nějaký čudl, kterým by se jako kliknul a lampy by byly na druhé straně, aby byly jako furt stejný, to samý u chodníků. Já si myslím, že hej, to by to malo spravit celkom lehko, doufám. Jo, tak to tady se, jak na tohle se ptala a poslední, co má vlastně tady jako na to svoje OCD, tak je vlastně i, jak jsme se řešili přichytávání silnice chodníku, tak on tady řešil jako sjednotit poloměry ohybů lineárních staveb, že jo, aby mohl jako pěkně kanál vid pod silnicí a vedle něj mohl jako připnout vodu a tak dál a elektřinu. Si jsou lidi, co si tady staví rádi v sítě, měl rozhovor s krejcákem, který třeba jako běžně se baví tím, že prostě ve svých sériích nechce stahat jako dráty a kanály a tyhle věci jako pod budovama. Richard je na tom evidentně podobně, to znamená to tak jako různě jako proplejtaj, což má samozřejmě druhý problém a to je to, že jako ty třeba elektrický kabel, nevím proč, nemůžeš ukončit jako pod silnicí, že ty vždycky musíš jít jako mimo, tak tu silnici tak jako různě křížíš, což speciálně při editaci pak už taky na to občas nadávám, protože si natáhnu někde jako pod městem kabel, že jo, rovně a pak zjistím, že prostě v půlce toho je silnice a když kousek toho odmažu, tak pak ho musím smazat celý, že už na něj se nejde napojit, že jo. Tak jakože, jestli i tohle to, trošku to naráží na to, co jsem ti psal, třeba jako typ spíš jako do příště, pokud bude nějaký takový projekt, jako udělat nějaký ten kolektor, ale v podstatě, jestli by tyhle ty věci se daly jako chytat k sobě, no. To byla jeho poslední prosba, jako na tohle. No, jako hej, ono by to šlo takisto, len všecko potom musíme urobit na všecko, hej, je to vlastně... Jasně. Taký jednotný systém vlastne na ten, že nefunguje to tak, že ty máš nejaký akože jednotný tool, ktorý vlastne rieši snapping ciest všetkého a sú tam len nejaké výnimky, že kolenice sa majú správať tak. Je to žiaľ tak robené, že máme tool cestný, železničný a tak ďalej. A každá tá vec má svoju snapping funkciu. No a tu prichádza ten problém je to, že keď takto to by som chcel všetko na všetko, tak jednoducho musím len urobiť to, že keby to tam všetko doplniť. Mm-hmm. Jasne. To je trošku problém. Jo, ja neviem, jak moc je to těžký. Je to dotaz od diváků, předávám, jak som koupil. Je to, skúsil by som s tým urobiť s tými chodníkmi. A uvidíme potom, ako to pôjde, aké tak možno áno. By sa to dalo doplniť vlastne aj na všetko, hej, na vodu, na kanál. To by bolo, hej, áno, bolo by to pekné. Áno, bylo by to pekné, uvidíš, jestli se podaří. Asi to není úplne nutné, ale je to presne tak, že pak to vypadá všechno hezky a človek má ten pocit, že postavil něco krásného. Mne se třeba strašne líbí, to jako k tomu souvisí, tak si schopný si udělat, když rozvádíš jako těma podzemníma kabelama, třeba jako vedení. Máš větší městskou část, tak si rozvádíš, tak potom jsi schopný to udělat díky tomu přichytávání toho podzemního vedení, tak fakt uděláš jako, vypadá to jak sběrnice PCI, prostě z počítače, že jo, jak tištěný spoje podzemí, tak v momentě, kdybys byl fakt schopný udělat tohle ze vším, tak je to jako, tak ty lidi jsou schopný tvořit neuvěřitelné věci pak, no. Ještě z jeho dotazu dvě věci, které jsou možná krátké, možná ne, ale doufám, že jo. První z nich strašně jednoduchý, dosah technických služeb.
že krok po jednom kilometru s ohledem na odpady a na další věci je jako hodně, že by to chtělo zmenšit, jako jestli to nastavení, že třeba po 500 metrech aspoň, jakože dneska jsi schopný udělat, že máš postavíší, teď to má dosah 1000 metrů, to je málo, protože ta průmyslová oblast třeba díky jako cestám tak je o něco větší, jenže ty, když tomu jako nadpeš 2000 metrů, tak najednou to jako šáhá i do kraje vedlejší oblasti a najednou ty vozidla jako budou jezdit někam jako daleko a to ty nechceš. Po to horší je to ještě 2 kilometry a 3 kilometry, že se mezi tím jako nedá moc. Chtěl by to aspoň jeden, jako nějaký krok po těch 500 metrech v nastavování akční vzdálenosti těchto těch. Dobre, to si myslím, že treba pozrieť, že ako to tam je uložené. Možno, dúfam, že tam nemáme, že 0, 1, 2, 3. Tam asi sa mi zdá, že hej, čo je potom problém. Jasne. Tam to budeme musieť nejako, no ale myslím, že OK, môžeme na to pozrieť a skúsiť to nejako vykonať. Jo, a poslední, konec konců je to i z těch, je to, souvisí to i s těma mostama, lidi zkouší různě obejít ty věci, ale ono je to na vlastní, jakože výška hloubka založených staveb, dneska ty máš vlastně ten krok, máš po 3 metrech, jestli by tam nešlo třeba právě s pomocí kontrolu doplnit, jakože by si člověk udělal krok jako ještě i po 1 metru, protože ty jsi dneska schopný udělat třeba 8, ne 3, 6, 9 metrů, ale třeba most udělat ve výšce 8, ale musíš se jako dobře trefit, když to někam jako zmenšuješ, což ne vždycky jde, jo, že se, tak jestli jako... Myslím, že jak robíš mosty, tak to QE, že by si věděl, jakože aj po nějaké... No, kdyby si tomu třeba zmáčil kontrol, takže by to bylo po 1 metru, ne po 3. To si těž myslím, že to by malo jít celkom. Tak tohle jako poslední jeho krok, mi se právě líbila spousta z nich, proto to je takhle dlouhý. Jo, ale speciálně ty lampy, mosty a ten dosah těch technických služeb si myslím, že je jako super. Jestli se podaří přichytávat chodníky a trubky k sobě, tím líp, ale... Takže takhle. Dobře, zkusíme, pozrieme na to. Možná by to šlo, snad to přinese nějaké problémy a... Tak, máš čas ještě na jednu nebo končíme? Tak dá ještě jednu. Můžeme dát ještě jednu, jednoduchá. Letecká a vodní distribuční kancelář. Je to v plánu nebo ne? Já teďka kolonizuju ostrov, tak... Vieš čo, hej, bolo to ono v pláne. A nejako to, akože sa ten plán... nejak sa to akože dalo preč z toho plánu. Akože to by musel robiť jeden kolega, ktorý robí tie distribučné. Mm-hmm. A asi skôr nie, asi skôr už... Jo. Bude zapratané nejakými ďalšími vecami. Rozumím, tak jo. Já co říkám, tohle to bude krátká na záběr. Ale tak jo, tak já se tím pádem pro tuto část loučím. Nechám ti volný víkend. Jsme lehce za půlkou, takže někdy to dorazíme. Já si tady udělám čáru, abych věděl, že tady jsme skončili. A... No, tak super, děkujem za otázky. Já taky, no. Já se těším na tu druhou část, tam jsou takový ty otázky jako potom víc do budoucnosti, tak to samozřejmě těch dotazů tam byly. Ty jsou občas zajímavější než to, jako a proč, jaké není tohle a tamhle to. Ale upřímně řečeno jsem pak rád slyšel ty věci, které jako ten náhled se na to máš. Dobře, tak se ještě vidíme, počujeme a děkujeme zatím za otázky a pěkný víkend. Na, tobě taky, tak zatím ahoj a zase nikdy. Tak, to je konec první části rozhovoru. Hold, nemáme tolik času. V každém případě určitě se budu snažit, aby bylo pokračování, aby jsme to dokončili. Jsme zhruba v půlce, takže pokud naposíláte nějaké další dotazy, nebo se vím, že ještě nějaké jako se tam přibyly, nezaručuju, že se k ním dostanem. Příští ta část by se měla jmenovat víc právě, nebo týkat víc těch DLCček, pokračování a konec konců Petr mluvil opakovaně o novém projektu, tak určitě zkusíme zjistit víc. No a já to jdu teďka zkompilovat, vydat, takže no, doufám, že vás ten rozhovor bavil, napište mi určitě k tomu. Kdyby se někomu k tomu chtělo udělat anglický titulky, tak budu rád, já k tomu teď zkusím časem doplnit, aby se dali jako, to, aby se to dalo nazdílet i jako s mezinárodní komunitou. A uvidíme, no. Ale pokud vás něco zajímá, něco fakt byste chtěli vidět, tak mi můžete zkusit přesvědčit nějakým způsobem, že jo, a prosím, já chci tohleto. Ale myslím si, že těch otázek máme dost a že se to bude hodit, tak uvidíme, kolik bude třeba času příště. Takže v tenhle moment já děkuji všem za pozornost, kdo to dokoukali až sem.
pokud se vám to líbilo, tak dejte like, pokud se vám to nelíbilo, tak napište do komentářů proč. Hol, to byl můj první rozhovor, takže jsem si jistý, že tam nějaký chyby jsou, ale snad nebyly moc velký nebo ne, ne to. Neodpustitelný. No a to je všechno, tak přeju hezkou neděli, protože tohle video vychází v neděli ráno, a pokud ho stíháte později. Tak přeju hezký den, ať už je to jakýkoliv den v týdnu. A na viděnou u normálních sérií, doufejme. Tak ahoj.